si nainstaluju The Sims, vole. The Sims 4, jo. Stáhnu si k tomu, nebo koupím si k tomu takovej ten skvělej datadisk se psama, s kočkama, se zvířátkama. Budu pěstovat papoušky, budu tam mít tyhle svýho krásného německého ovčáka, tři kocoury. Budu bydlet sám, budu mít skvělou práci. A budu tam prznit své okolí. Konec, tečka, poprvé nevymalováno, nebudu hrát takovýhle sračky. Endešus. Ty vole, kam jdu? Sorry, kluci. To si děláš. Hele, zvednete mě někdo, prosím. No a zlu, ty vole, to ovládání je úplně jako něco jiného. Jo, kde je? Jo, jde. Takhle. Tak já myslím, že jdeme tím autem nebo jdeme pěšky. Ne, dobrý, hele, to dáme, pojď. Ne, počkej, ono už to nejde, no, je to na sračky. Dobře, no. To už asi... Tak asi jdeme pěšky. Tak jdeme pěšky. Ah, oh, shit, ty vole. To se povedlo. What? Něco špatně? Něco je hodně špatně. Aha, tohle to je špatně, vole, já nemám kolo, že? Pududumpum. Ale to on nechce. Nevlastní se dá oka, já nevím, no, tak jako. Snoopy žádnou nemá, víš, nebo co? Žádný neví. No, asi ta je, žádnou nevlastní dceru nemám. A kdyby měl, taky sekne. Ne. Tak když by byla v mém věku, viď. Jako, nebudeme se bavit o nevlastních dcerách ve věku 12 níž. Tak nebudeme samozřejmě, bavíme se o 14 víš, 15 víš. Teda 15 níž. Budeme se bavit o dcerách 15 víš, ano. Tak. Teda doufám, jako že... nevlastních dcerách, ne dcerách. Já myslím, že tyhle oba dva streamy budou zabanovaný časem, no ale dobře. Doufám, že admini Twitche nejsou Češi, jinak jsme v prdeli, no nevadí. Já myslím, že tam je český admin. A jsme v prdeli. Ano. Pane admine, nemáte nevlastní dceru? Sekáte jí často. Ajajaj! Dobrý, tak to bylo rychlejší než... What? Jistím, kde granát? Ne. To prdele, vole. Děláš si prdel. To byl jediný náš granát, kámo. Pokud máte nějaké otázky, klidně se ptejte. Hala. Alien loví, výborně, a já mezím. Dělej, pryč. Ty krávo, vole. Co si děláš, prdel? Jinak to jsem celek jako svině. Teď byl tam, teď byl úplně na druhé straně, tady jsem vůbec nečekal. To je to, o čem mluvím. OK. Bude romantika a podobný stračky, neboj. To je básnička. Bude aspoň i pizza ve tvaru srdce. Jo, ale jenom s ananasem. No takhle to seru, a to mi to nestojí. Nějakej totem s lepkama na severu, v severovýchodě. Fuck off, vy kurvy. Vrtulný ještě tohle. Nope. To si děláš, prdel? What the fuck?
Ty seš píča, proč chodíš medem? Na svoji helmičku a čepičku, no, na to jsem byl nejhrdější. A na orlici samozřejmě. Kedo, a ty jsi byl za války partizán? Nein! Jo, já jako survival PvP, no. To jo, to jo. To je přesně. Kam jdeš? Hej, what? Tak nahoře. A navíc, a tohle, ty jsi minule střílel. Prdel, dobrý. Jo, prdel. Já si lezu na host. Pak si budeme moc telefonovat po večerech, ty vole. Půjdem na YouTube streamovat. Hitbox, nebo jak se to jmenuje. Jasně, ty streamujete na YouTube, protože nás vyhodili z Twitch, protože nás vyhodili z Twitch a to za chvíli přijdeš, ty vole. My jsme slušný, ale je dobrý, že v tuhle hodinu většinou nemáme moc lidí, ty vole, nemáme moc diváků. Čím to asi bude? No, všichni uspějí, že jo, všichni normální lidi. Nepovím, náčko. A do prdele. Já ho viděl, byl vzadu. Hej, jdu baráku! Ještě chytím tak těsně. Počkej. Do prdele! Ne, on je dobrý. Ne, do hajzlu! Srandu je, není dobrý. Já jsem vlastně nabouchal, ty vole. To jsem kokot. Rip. Co to tam, vole, skládáš, ty vole? Hádej. Když ti to řeknu, budeš to chtít taky skložit. Co tam děláš, ty nebe? Kámo, to nejde dolů. Máš zapěstí v kundě? Já měl mít ale dovolenou butíku, vole. To mám taky. Trojkovej bagl. Trojkovej aspoň, ty vole. Cože? Potřeba ale skoupu nějakou. Já bych tady byl tak vyprsenej, chápeš, ty vole. Přesně. No pořád, ty vole. Tady ty vole. Kolem nově by přetejkali, vole. Můžu to říct, co by se tím nelíbilo. Nic, no to je jedno.